Jak asi všichni víte, tak blondý mi vždycky zvedne náladu toho Heart of Glass. A mimochodem jednu blondýnku právě ve studiu mám taky. Je to Veronika Šíblová z festivalu Apresky. Stále se máme o čem bavit, protože se dostáváme k zajímavé části. A to je vlastně taková jakoby tematika profesionálního sportu. Protože na festivalu Apresky se prý bude hovořit třeba o tom, jak se rodí biatlonové hvězdy. Veroniko. Přesně tak, my tam v rámci té talk show máme i spoustu trenérů nebo třeba vedoucích různých sportovních družstev, kteří budou mluvit právě o tom třeba, jak se rodí hvězdy biatlonu, a to je sportovní klub Rover, který je největším lyžařským klubem v Praze a kromě toho, že má, že pěstuje, když to řeknu takhle, biatlonisty a zaleva, no, a hnují pravidelně, tak má i lyžaře. Kteří jako, a vlastně ta biatlonická přípravka, tak to je jediná biatlonická přípravka pro děti v Praze. Tak o to tam hlavně budeme mluvit třeba o tom, nebo spíš SK Rover bude mluvit o tom, jak ty děti do toho můžou přihlásit rodiče, nebo jaké musí mít dítě předpoklady, aby mohlo dělat třeba biatlon, nebo závodní lyžování, a nebo třeba běžecké lyžování. A kromě toho se tam bude prezentovat i taková hodně zajímavá větev lyžování, a to je lyžování zrakově postižených lidí. Jasně. A to má taková zvláštní specifika. Bude se tam mluvit třeba o tom, že oni musí mít vedle sebe celou dobu průvodce, který je vždycky jako označený jako že průvodce, a vedle něj jede ten zrakově postižený člověk, který je taky označený, tak aby to všichni viděli, a v podstatě to úplně v pohodě funguje. Ale i takovýto lyžaři se kvalifikují na důležitých závodech a jezdí zejména právě tady z té tělovýchovné jednoty Zora Praha, mají úspěchy třeba v jizerské 50. No vidíte to. A další věc, na kterou já bych třeba nepomyslela, takže opravdu palec nahoru a presky za to, že i na takové lidi myslíte a že chcete lidem rozšířit obzory.